3, 2, 1, start. Fous. První branka. Druhá branka. Třetí kus. A vandráci už začínají ládovat našeho golmana. Vrná střela. Balon se už vrátil z oběžné dráhy. Je tam čtvrtý kus. Pátá. Branko Strojovi se zasekl na páté brance. Šestý kus. Sedmý. Tak pánové, tak to je opravdu skvěle připravený tým. Máme 26 sekund a máme 7 střelených branek. Pojďte ještě. Stačí 3 branky k tomu. Osmá branka, devátá. V tuhle chvíli borci vyrovnali skóre Baníku. Pokud přijde ještě jednu branku, teď nevím, jestli mám uznat nebo ne. Borce video rozhodčího. Byla uznaná. 11. kus. 1 sekunda, poslední střela. Jsme si pro double a teď překonáme hráče a vezmeme všechny dresy do sektoru. Yeah.